tohle je ten ekosystém, o kterém děláme dnešní neskreslenou vědu, jo? Tenhle les. Můžeme si ho nazvat jako základní funkční jednotku přírody, kde je její živá a neživá složka spojena vzájemnými toky energie a výměny látek. Ty se připravoval. No tak jsem si říkal, že to sfouknem. Původně se myslelo, že ekosystém je stabilní, uzavřený systém, kde když ho něco naruší, tak se vrátí do původního stavu. A dneska je to jinak? Jo, je to trochu složitější. Já vím. Co když si tu houbu odneseš z lesa a sníší? No, jsi pak taky součástí ekosystému lesa? To je ten kámen úrazu, proč se názory na ekosystémy různí. Hranice každého si musí vědci určit sami, aby ho byli schopni ještě. Postihnout. Proto se nejlépe popisuje celá planeta jako globální ekosystém, který je víceméně uzavřený a jednotlivé procesy můžeme i matematicky vyjádřit. I když se dá samozřejmě popisovat i docela maličký ekosystém, třeba ekosystém tvého střeva. U nás se ekosystémům věnuje třeba Biologické centrum Akademie věd České republiky. Ekosystémy můžeme rozdělit na přirozené, to je les, louka, jezero a podobně, a umělé, to jsou ty, které vytvořil člověk nebo se na nich nějak podílel, například pole, kamenolom nebo rybník. Když si vezmeme tenhle les jako konkrétní území, kde se všechno navzájem ovlivňuje a vyvíjí v čase, můžeme jej nazvat biogeocenóza. Řada současných ekologů toto označení používá raději než slovo ekosystém. Co jsem si nastudoval předem je, že ekosystém má svou neživou část ekotop. Skládá se z půdních činitelů, neboli edatopu, a klimatických činitelů, neboli klimatopu. A živou část, které se říká biocenoza, a mezi nima probíhá výměna energie, látek a hmoty. A víš, kdo patří do té party společenství organismů biocenózy? Za primární producenti, to jsou rostliny, zelené řasy a synice, co umí vytvářet organické látky z anorganických. To dělají procesem fotosyntézy. Proměňují sluneční energii na chemickou, vážou uhlík v rostlinné biomase a produkují kyslík. Je to základ výroby. Jo, jo, rostliny vyrábějí. A pak máme druhou skupinu konzumenty. To je většina živočichů. V prvním řádu jsou to bíložravci, co konzumují převážně rostliny a v druhém všežravci, co se dají říct na rostlinou i na živočišnou potravu. A to jsou i lidi. A nejvíš v téhle konzumační pyramidě jsou masožravci. Hlavně velký šelmy a dravci. Je, je, je. Pojďme si radši doříct tu třetí skupinu, než nás něco sežere. A to jsou? Rozkladači a uklízeči. Mrchožrouti jako supy. Ale i bakterie, houby a drobní půdní živočichové. Živí se odumřelou hmotou, rozkládají složité organické látky na jednodušší, a je zase mohli využít producenti. Tomu se říká potravní, čili trofický řetězec. Jednotlivé řetězce se mohou překrývat a tvořit trofické sítě. Čím je delší, a trofické stupně propojenější, rozmanitější, tím je ekosystém stabilnější. Tím máme dva hlavní procesy každého ekosystému. Produkce organické hmoty a její rozklad. A ještě si řekněme o koloběhu energie a látek v ekosystému. To je podobné a stejně důležité, ale nemusíš se u toho tolik bát. <tějí> tak jo, já si připravil ten koloběh energie, tak to řeknu. Do ekosystému vstupuje energie slunečního záření a postupně, jak prochází tím brr, potravním řetězcem, tak se transformuje. Rostliny využijí zhruba 0,1 až 1 sluneční energie. Ten sokol, celový holuba, teda radši králíka, taky spotřebuje energii, než ho najde a uloví. Takže v konečném výsledku z něj také využije zhruba 10 energie. Prostě nikdy se nic nevyužije na celých 100%. A čím delší ten řetězec je, tím víc energie se ztrácí, teda e, přemění na jiný druh energie. V těle organismu zůstane uložená jenom malá část. Moc hezky si to řekl. Hm. Můžeme tak posuzovat produktivitu ekosystému. To znamená, že se díváme, jak narůstá množství biomasy za určitý čas. Tomu se říká čistá primární produkce. Největší je v tropickém deštném lese, v močálech, na korálových útesech nebo obdělávané půdě a nejmenší v tundře nebo pouštích. Můžeme ji vyjádřit v kilogramech na plochu za stanovený čas, to znamená, kolik trávy sklidíš na louce při první seči, anebo v džoulech, Kolik energie se stačilo uložit od jara do první seče? A protože víme, kolik energie k nám jde ze sluníčka, můžeme pak spočítat i účinnost takového procesu. A když je čistá produkce, je i špinavá? Neříká se špinavá, ale hrubá. To je to, co vznikne přímo fotosyntézou. Zahrnuje teda i energii, která se ztrácí třeba dýcháním nebo teplem. Pívá tedy vyšší. Jo, jo, to jsou kitky, ale co zvířata? Ta přece také produkují. Ano, u nich mluvíme o sekundární produkci. Je to množství biomasy uložené v těle heterotrofních organismů, většinou živočichů. Kolik se ti toho uloží v těle po odečtení dýchání a toho, co vyloučíš. A taky u ní můžeme spočítat účinnost. Ta bude vždycky menší než účinnost primární produkce. To je teda něco, že se to dá takhle spočítat? Tak je to věda. Tok energie je teda takhle jedním směrem. Ale v ekosystému sledujeme ještě i to klátek, které se přesouvají a proměňují, ale nestrácí. Jakože voda teče, odpaří se a pak zase prší zpátky? Ano, podívejme se na to. Slunce ohřívá vodu v oceánech. Ta se odpaří jako vodní páry do vzduchu. Vzdušné proudy ji unesou do horních vrstev atmosféry, kde se kondenzuje a promění se v oblaka, z nichž padají srážky na zem. V studených klimatech tak tvoří sněhové příkrovy nebo ledovce, které když roztajou, tak odtékají. Většina srážek ale padá zpět do oceánu nebo na pevninu odkud otékají jako povrchová voda do řek a do oceánu. Co nenaprší do řek, se vsákne do půdy, kde se z ní napájejí rostliny a z listů se jim pak odpaří. Někdy se podzemní voda vynoří jako sladkovodní pramen, který taky odteče do oceánu. A tak je to i s dalšími cykly důležitých prvků, jako je uhlík, dusík nebo fosfor. Fakt dobře vymyšlený je to v tom ekosystému. Třeba tady v lese. Nadýcháme se čerstvého vzduchu, odpočineme si, najdeme svačinku, pročistíme hlavu a můžeme nazbírat dřevo na večer na táborák. No vidíš, tak tomuhle se říká, že ti les poskytuje ekosystémové služby. A představ si, že se dají i spočítat a ohodnotit penězi. Čím víc takových služeb máme, tím jsme bohatší a třeba lépe připraveni na klimatické změny. To platí pro všechny ekosystémy, ať už je to les, nebo remízek u pole, řeka, nebo rybník. Víš, že jsem chtěl být ekosystémový inženýr, než jsem se dozvěděl, že jako holub mám jinou roli? <laughs> inženýr! Jo, jo, všechny organismy ovlivňují svoje prostředí, ale inženýři se říká těm, co ho aktivně upravují a vylepšují. Třeba stromy jsou autogení inženýři, protože mění sebe sama a ostatní je můžou využít třeba jako úkryt nebo k hnízdění. A pak jsou alogení inženýři, co mění prostředí změnou materiálu. Třeba žížely mění strukturu půdy nebo bobři kácejí stromy a staví přehrady. To by pro tebe moc nebylo. Ale našel si houbu, tak si z ní něco uděláme. Tak jo, ale zbytky dáme na kompost, abych ten ekosystém správně využil.